Teď myslíš počasí nebo kameru? A kameru jsem si nezobral. Kamera. Pro jistotu. Kamera. Tak keby náhodou. Je v pohodě kamera. Tak. Flat tire. Ne, on je to je v pohodě. On je nevymazaný přes tu, jo, přes diagnostiku není vymazaný údaj, jinak pneumatiky jsou v pohodě. Jasné, jakože bez problému. Tak, ta sedačka, dobrý, už jsem se pohrál se s tím. Dobrý. Ty zrcátka vidíme taky dobře. Zrcátka, hej, v tomto vidím bufrik. Beze. Normálně můžeme ručně. Dobre. Koukněme, teraz budeme kúkať kameru. Na kameru, tak. Sice, dozadu. Tak, zkušenosti s automatem máme. Velmi maličké, já jsem jazdil před měsícem na Lambe, na Gajardě, takže jedna noha pod seba. Buď, anebo já doporučuji jednu věc, tu levou nohu tam máš teďko dobře a doporučuji si jakoby trošku do ní zapřít. Hej, jasné. Jo, ona když je zapřená takhle, tak se nehne, jo? A funguje to. Tak by som mal prostě hen tak všechno. Nie oné go-kart style, že tak. Jedna druhá, no. Tak. Nechceme vyletět. Super. Abychom se mohli rozjet, musíme přes brzdu, takže mi se šlápni pravou nohou brzdu, ze zhora si odjistí páku takhle palcem a dej to dolů na Ačko. Tady ti skočila jednička, máš tam zařazený první rychlostní stupeň, já dám dolů ručku a najeď mi, projedeme to tady kolem těch kamionů, jo? Musíme až tam dozadu, protože on je tady zákaz odbočení doleva. Tak, můžeme tam pokračovat. Jdeme až dozadu. Když tak okýnko vytáhneme tamhle normálně na tom, jo? To máme. Lepší. V pohodě. A my na tomhle výjezdu půjdeme doleva, jo? Já jsem tak zvyknutý na to, že prostě aut. Akorát s kolegou jsme se bavili, že potom, keď manuál, tak potom jednoznačně M4. Je zatím v pohodě, ona je tady nerovná silnice. Je potřeba, tím, že jsme ještě nízko, máme široký kola, je potřeba to trošku držet v rukách. To jsem se naučil, že prostě dvě ruky, na to prostě ťažko sa to, aj po diaľnici, keď sme to skúšali, tak ma to tak hádzalo a to som fakt, že tu by som nemohol špatrovať, prostě buď mám ruky jak Schwarzenegger, alebo prostě držať s těma rukami, to nie je oné. Tak, pak to zrychlení necháme na tu dálnici, kde ten povrch tam je lepší a trošku se tam dá líp pracovat. Jasně. Pár slov k tomuhle autu taky řeknu, je to poslední verze GTRK, je to rok 2015, 3,6 litrů obsah motor, V6 turbo, biturbo, tak. Biturbo, máme tady z 0 na 100 za 3 vteřiny. Dá se ten launch control vyzkoušet? Teď jsem to právě chtěl říct, že s launch controlem je to pod 3 vteřiny, ale je to problém. Ten launch control úplně není ideální potom na převodovku, na spojku. Ono je nejhorší, že on by si to chtěl zkusit každý. A ono by za chvilku, to auto by za chvilku nejezdilo. Jasné, jakože to je dobré, že raz za měsíc a nie, že 24krát za den. 24krát za den, tak. Takže to tam je trošku problém. Nicméně uvidíš sám, že i to zrychlení funguje krásně. Vyzkoušíme si nějaký ten, budeme v tom Tohleto auto je nejrychlejší sériově vyráběný vůz ve verzi 2+2 na světě. Takový informace, takový perličky. Motor vepředu, co je, tak ho konstruujou 4 lidi na světě, ho dávají dohromady. Když se ti ten motor rozbije, neopravuje se, prostě vyhazuje se, dá se nový. Jasné.
protože už nedosáhneš toho nastavení, který ten člověk tam dělal. Konkrétně tady to dělal jistý pan Nobumitsu Gotsu, který nedávno byl i v televizi, byl vidět. Takže opravdu... Japonci jsou jiní. Jsou jiní. Debilní, že hermeticky je uzavreto, tomto oni to vyrábajú, mne sa zdá, že toto auto, že prečo? Nech tam není prak. No, je to tak. My půjdeme tady na Bratislavu, no. Takže rovno, jo? Tadyhle půjdeme ještě kousek. A potom na Ňánici. A potom tady doprava na Ňánici. Tady doprava. Pozor, ono na tom nájezdu je tam při té levé straně takový jsou taková jakoby díra, tak pojďme trošku na tu pravou sem ke mně takhle tak. Toto je lepšie, toto auto cítim, vidím predok alebo tak, čo s tým lambem som šiel, nič som nevidel, vedel som, že meter predo mnou končí auto a nevím kde, nevím čo, jak, čo s ním.
vracet vlastně jako my jsme. Vlastne ideme po tej istej trase, no jasne. Sa mi ľúbi, že 6, a na čo je tu 6, keď ideme 20 a ideme 100? Ale ono si to tam krásně drží, tu rychlost, jo? No. A jedeme na 1000 otáček, 1200, 1300 otáček. No, to je moja bomba. On je ten kruhák hned tady za tím horizontem, takže tady pomaličku na ten nájezd. Pohoda, jahoda. A tady jde porád. Zatím pohodě. Jak sa to hráme? Štvorkolka, jak to vie držať proste v kuse. Však práve. A pojedeme na Malacky, jo? To znamená, pojedeme ještě rovný kuse. Točíme to a zase. Si to tak ľúbi, že tá brzda je tvrdá, proste to viem proste Hezky se dávkuje ten účinek od té brzdy. Že to není jenom, že sešlápneš brzdu a že jdeš ven, ale krásně příjemně se to hezky dávkuje. Ja som si na Focuse zohnal ATčka brzdy, čo sa dávajú na RS-ku. Jazdím na tom 4 roky, jazdím ako blbý, takže to je. Tak ako snažím sa, ale tak nevychádza furt. A môj automechanik, že keby si tam mal nový a proste jebem tomu a fakt, že to brzdí jak ďábel. Som išiel na stekačko, z ktorej sa zastavilo kolo, ideš, on je ten palec, ktorý by to mal, že čo máš tam za brzdy. No pozor, tady na něj. Jdeme dál, nevím, kdo to je. Nebudem vůbec na to reagovat, jo? Vůbec na to nereagujeme. Čo sa chcem nejako preháňať, čo? Nevím, to... Že som mal konečne zlíhu a čo sú to, že prečo musím vystrašiť? Já si spíš myslím, že to jsou takový ty, co potřebují pomoc a přesně tak. Super. Tak dobre. Takže vůbec na to nereagujeme a pokračujeme dál. Natočíme zvykne, že netreba kúkať 200 metrov, ale 800 pred seba. Přesně, to jsem chtěl právě teď říct, že s tímhletím autem a díky těm rychlostem je potřeba přemýšlet hrozně dopředu. Akože netreba na metre rozmýšľať, treba na sekundy, jasná, za 5 sekúnd. Tak. Kolem těch aut je potřeba radši vždycky, jo, můžeme si přidat na nějaký úseku, kde víme, že to, ale ono přece věnou většinou ty auta od nás vidí v dálce a najednou tam najde, aby jsme mohli nazad. Jo. Napríklad tam. Tak. Vieš, neviem, jak... Toto to musí byť, ne? Že toto urobí a ide tak tiež 90 ďalej. Poznáme. Zlom, ale to je česká špecialita. Akože, sorry, no, je to česká špecialita. Ale já v tomto, jestli Čech nebo Slovák, já nemám problém. Já mám spoustu přátel jako ze Slovenska, žijou v Čechách a já jako
mě, když jsme se rozdělovali jako Česko a Slovensko, já jsem to spíš jako považoval za něco jako špatného, protože... A tak to vymysleli dvaja tatko Vladko, že bude sa lepšie kradať, keď ja budem šéf, nebudem druhý, v republike budem prvý. Zero, bolo. Toto si čekneme. Dobre, sme videli. My máme potom stejně 500 metrů do hor, druhý výjezd. Akorát jedna dneska věc je ta, že tady takhle právě, ale až půjdeme až na ten druhý, akorát dneska je ta věc ta špatná, že mladí dneska nerozumějí slovensky, nevědí, co je určite áno, je to tak, ja vám poviem, ja mám národnosť Maďarska. Ja som nekúkal za mladí československú televíziu, keď som tak kúkal, tak ja som začal proste, viete, proste... Hele, ještě pozor, tady na tom výjezdu je hned výjezd do silnice, jo, pozor. Ja vím. Tady hned to omrkni, on je tady fakt hned výjezd. Mám. Povídej, já jsem ti to přerušil. No a že vlastne do takých 12-13 rokov ja som nemal potrebu kúkať slovenskú telku, tak tým pádom ani Česku, a potom už bolo len Československa. Takže to je také celkom, že pre mňa čeština porozumiem, a keď si kúknem Simpsonovcov, tak blokie nerozumiem, lebo proste dačo a znie to super legračné, ale nerozumiem každej veci zase. Ale čo ma napríklad cere, že v slovenskej telke Markíza takéto blbosti, oni dávajú veľkú veci s českým dubbingom. Čomu nerozumiem, že prečo sa nedá urobiť slovenské. Prečo? Prečo je to tak, že... Já zase třeba můžu říct, že tak asi běží, já nevím, možná koukáte i na český programy, já mám i slovenský programy. Primáku a podobné blbosti, to by si kúpil. No. A já jsem třeba s oblibou sledoval, a mně se ten seriál hrozně líbil, na Markíze běželo Burlivé víno. Aha, no jasně. Jo, a prostě byl to takový seriál, takový, já jsem to prostě sledoval rád. Takže na podvečer, nie? Že večer niečo. A jako já některé jako slovenský programy rád koukám, na Joj, různý tyhle ty kovbojky nějaký a tyhle video, takže já na to koukám, já jako slovenský. A to je také isté, že prostě takto, že ČT1, 2 si nezapnú, ale zapnem si napríklad všelijaké športy, keď proste ničom inom nedávajú. Tady ještě prosím tě pozor, tady uprostřed je díra, jeď tady jakoby po prostředku, pozor, ona se tadyhle tak, jo, tak teď takhle prostředkem, tady tahle díra. Aha, paráda. Treba na výmenu tlmiču. Tam si myslím, že kdybychom do té díry za to, tak tam možná zůstane celá náprava. Ona byla fakt hluboká. No, už jsi zkusili? No, já jsem na ní byl upozorněn. Chápem, že... Já jsem na ní byl upozorněn. Naštěstí jsem ji netrefil. Umějí to hlavně udělat. No, samozřejmě to auto, tady není problém z toho auto udělat 1000 koní, jo. Ale to už je, tak. Kdo to šoféruje? To už je nesmysl. Ale kdo to šoféruje? Hrozně to je takáto věc, že jako super, ne? Ale jako, čo jasný, radšej o 200 kg menej než na auto. Tak. Potom bude větší asi. Tady pomaličku a doprava, ale najď mi tam až dál, on je tady, dáme. A takhle doprava a stojíme. Stojíme, aby jsme mohli když tak hned vyjet. Trošku si couvnem, jo? Dobre, já jsem za. Máš si zase páku a jenom takhle do boku na to R-ko, jo? Tak. Tady máš i kameru, můžeš dozadu trošku couvnout. A dobrý. Takhle zůstane. Tak. Jasné. A zase jenom na Pčko dopředu. Tak, parking. A já jenom ještě takhle tam pro jistotu dám. Super.
Děkuji pěkně, bylo to fajn, bylo to příjemné. Dobré to bolo. Super. Raz keď budem veľký. Budem mať aj takúto vec. Môžem si urobiť po 2 fotky? Určitě. No, děkuji. Dobre, mojo. Môže byť.